Na Štědrý den uspořádal v Děčíně spolek, který připravuje různé společenské a recesistické akce, další setkání svých členů, přátel a příznivců. Sešli se v 10 hodin u rybníka pod zámkem. Název Společnost pro přepravu ročních období je značné části děčínské veřejnosti už dobře znám. Topení vánočního kapra je akce, která se už stala tradicí. Začalo to zhruba před 14 lety, kdy vánoční výbor Dobré vánoční vůle, to byl Jirka Urbanu a Pepa Kozel, založili takový tenhle výbor s tím, že usoudili, že kapři jsou u nás v Čechách zabíjeni nehumánně. Byla to akce, kterou jsme si vymysleli, abychom nemuseli pomáhat manželkám doma s úklidem a s vánočními pracemi, ale postupem času se ta akce rozjela takovým stylem, že jsme si řekli, že opravdu by stálo za to toho kapra zabíjet humánně. Ten kapr, když ho utopíme, tak má podstatně větší šanci na přežití, než když ho někdo praští do hlavy, zaživa z něj sloupe šupiny a pak ho hodí ještě téměř živýho na pánev. Proto má akce název právě Topení vánočního kapra. Rozhodně je ale už řadu let příležitostí strávit štědrovečerní dopoledne příjemně mezi přáteli. Byl bych rád, kdybychom se sešli všichni děčíňáci i neděčíňáci, příštím roce tady na zámeckém rybníku, aby jsme si mohli všichni utopit svýho kapra a třeba ta naše metoda se ukáže, že není zase až tak stoprocentní a že třeba některý z těch kaprů přežije a dočkáme se jeho potomku. Co nám říkali rybáři tady na zámeckém rybníku, tak vždycky, když my topíme, tak se tady za rok na to vyloví nějaký pěkný kapr. A za druhý se zjistilo, že se tady začal objevovat potěr anebo malí kapříci lisci, který tady nejsou vysazený, ale my jsme jich tady pár pustili, takže docela možný, že tady už i ty kapříci se rozmnožou. Tak prosím vás, já bych vám teďka osvětlil tu metodu, kterou teda jejímž duchovním otcem jsem já. Já bych hlavně potřeboval, aby dávali pozor především děti, protože jednou se o tom budou ve školách i učit. Odpoval. Už se mi vyhnul kolem nohy, je to dobrý. Úspěšně utopen. No, takže vám zdrhnul. Utopen, ale živ, ale živ. Takže dobrá. Divákům přeju šťastný, veselý a hlavně pravidelný nový rok, aby vždycky ten další byl potom předcházejícím.